se svými dcerami nemluvil 20 let. Nemají nerády, žijí své vlastní životy. Nejstarší je ministryní pro životní prostředí, nejmladší je na univerzitě a pak je tu Freja. Ta nevím, co dělá, tedy kromě toho, že je těhotná. Nesáhej na to! Tati! Nech mě být! Tati! Nech mě! Jsem těhotná! Máte strach z budoucnosti? Z toho, co se může stát? Ne! A kam to vlastně jde? Přece Waterloo Bridge, oh Waterloo Bridge, Waterloo Bridge, oh Waterloo Bridge, Waterloo.